Představte si svět za 20 let. Průmysl 4.0 bude v té době na svém vrcholu. Myslíte, že za nás budou všechnu práci vykonávat roboti? Pokud ano, jaké profese zůstanou lidem? Určitě budou profese, které budou nadále vyžadovat ten lidský dotek, lidskou mysl, prostě ten kontakt s opravdovým člověkem. Ta sociální oblast je velká, víme, že česká společnost, a nejen česká, demograficky stárne a že těch starých lidí, kteří budou potřebovat nějakou formu pomoci od člověka, nikoliv od robota, prostě poroste. Takže to je určitě důležitá oblast. No a pak je to obrovská sféra služeb, které se točí právě obsluhy, řekněme, těch robotů a dalšího vývoje, práci, kterou stále roboti nebudou schopni nahradit, anebo tak drazí. Vlastně dneska automechanik už není ten člověk, který vyměňuje mechanicky všechno, spíš ovládá nějakého poloautomatizovaného robota, kterého částečně programuje. Takže z těch profesí spousta vznikne, my si ani dneska nedokážeme představit, protože vlastně ani ve škole nemůžeme učit. Abychom se dokázali na budoucnost připravit, bude potřeba změnit způsob vzdělávání. Od školních tříd plných žáků, kterým přednáší učitel u tabule, bychom se podle Daniela Minicha měli přesunout ke vzdělávání, kde hraje hlavní roli spolupráce a technologie. Jak technologie ovlivní vzdělávání? Na to jsme se zeptali profesora Rifkina z Amherst College v Massachusetts. I don't think personally that the reaction to the technology, whether it's in using it or in trying to think about how we should change education, is the most important thing. I think the most important thing is that they're focused on providing very strong education, as has been the case for a number of years in mathematics. Students are able to write, think critically, and develop sort of good skills of being persistent and working hard and being respectful and being, and I keep using the word flexible, but I think you really have to be able to think, understand different perspectives, and be able to change what you're doing. And understanding different perspectives seems particularly important in this world now where there's so much anger between people who don't seem able to see anything other than their own perspective. I think critical thinking, because just to teach facts, I mean, we don't even need adults to teach facts. You can have books or computers, but to get people to think critically, see a question from different angles, and be able to discuss it quite openly, those are great skills. Those are really important skills, and I think they become even more important given the technological changes. Jak se dají změny ve vzdělávání prosadit? Co se proto musí udělat, aby se mohly zavést? Jsme na to vůbec připraveni? V Česku jsme zjistili, že dělat reformu zákonem je cesta do pekla. Dokud to nevezmou změny, potřebu změn za svoje učitele, vlastně rodiče a širší společnost voliči, tak to bude další marný pokus. Takže je potřeba větší osvěty, včetně politiků, aby si společnost lepší uvědomila potřebu změn a potenciálních dopadů, které nebudou zítra, nebudou za rok, nebudou ani za 5 let, ale přijdou za 20-30 let. A ono se to špatně dohledá, ta budoucnost. Lidé prostě mají pocit, že ten svět, jak je dneska, takže více méně bude takový za těch 20 let, ale když se podívá na ty trendy, tak prostě on takový nebude. Takže možná je potřeba trošku lidi strašit.